Tak ahoj. Točíme si krátký video. Přijeli jsme do Popovic. Za 20 minut letíme zase zpátky. Máme vůz 4072. Tady se na něj můžeme podívat, je to auto z bývalý operativky. Musíme čekat taky na týpoj, takže se musíme koukat, aby nám neprojela 463. No, 4072. Mazlíka tady měl parťák. Takže dneska já mazlíka nemám, bohužel. Jinak si, že jsou prázdniny ještě furt, takže ty videa to stojí za prd, je mi to jasný. Ale taky si užívám volna prázdnin v uvozovkách. Tak já doufám, že se to zlepší. Můžeme se podívat do kabiny, tohle auto. Jako ještě pár aut. Má udělané odvírání a hlášení na druhé straně taky. Takže u ruční brzdy přední dveře, zadní dveře, hlášení zastávek. O, to prostě nemá každý auto. Můžeme se podívat rovnou na ty čudlíky. Jak jsme si říkali, program, ten když otočím klíčkem, tak aby se mi začaly fungovat označovače a takovýhle věci, tak to zmáčknu a ono to funguje, abych to nemusel startovat to auto. Řazení, to nám je jasný. Tadyhle je bufik, topení zrcátek, co oni to tady mají. Varbliky, hazard, diagnostika, stropní ventilátory, větrák u řidiče, tohle je kontrolka na mazání. No, co máme tady? Velký zářivky, malý zářivky, světlo u řidiče. Tohle, to jsme říkali, ono je to většinou všude popsaný léto, zima, jo. To je čudlík, který žádný zapnu, tak se mi po nastartování se mi rozsvítějí světla, jo. A to mám vyplý, já to nepoužívám. Zadní mlhovky, přední mlhovky, co to máme tady? Topení u řidiče, vyhřívání sedadla, topení pro cestující, krátkej bufik. Tohle to bylo osvětlení nad dveřma a ono se to dosvící automaticky. A tohle to kolečko je na rozsvěcení a nastlumování palubní desky. A tady na klasické žádosti, že jo, vozíčkář, kočárek a že jsou, že stojíme, kontrolka na to, že stojíme, no, jako aby jsme neměli náhodou otevřený dveře. 4, 6, 7. No a tadyhle máme kasu, čudlík na kasu. No a na přední a zadní dveře, jo. Takže nevědy se skoro stejné jako i ty ostatní. Akorát, že to prostě má to, ty čudlíky na druhé straně, na levý taky. Jak si užíváte prázdnin, co? Abych řekl, že si prázdniny užíváte naplno. Alespoň si to myslím. Je druhá půlka prázdnin. No. Motorek. Všechno tady asi je, tak je to dobrý. On se do toho hraba nebude. Tak, takže jenom krátký video po dlouhý době. Kam užívejte prázdnin. Já si jich taky užívám. A zase u dalšího videa. Ahoj.